Hrozně nerad bych to zakřik, ale Ondra zatím neudělal chybu. Takže ještě, a už je po třetí. A už na modrou a kolem dokola oběd. Tak, Ondrův čas tentokrát je 105,9. Ovšem, Ondra si tam zbytečně tu jednu kuželku objel dvakrát, to znamená, kdyby to neudělal, tak se dostane pod 103.